Koukej se na to, že by vůbec někdo takhle vypadal? A ten by ti slušel. Jsi blbá, teď vypadá jako totální Yoda. Ale no tak, koukni se na něj, takovej roztomilej kulíšek. Dej mu like, bude prdel. Myslíš? Nechceš mi tím snad něco naznačit? Zlatíčko, já byla minule, teď si na řadě ty. No co, snad jsi nemyslela, že mě v tom necháš? Dávej super like a piš, budu ti diktovat. Drahý Rudolfe. Nemám ráda zbytečné okecávačky, tak se ti zeptám na rovinu. Půjdeš se mnou na rande? Počkáme. Ten poslední napsal za 4 dny. No však to už taky o něm hodně vypovídal. Když přišel na stres na to 30 minut později. To byl hodně divný týpek. A na druhou stranu měl zase něco do sebe. Proč ty máš vždycky jaký štěstí? Hele, píše. Hele, on píše. Zítra ve 12. A jde se na rande. Ty musíš být Rudolf, viď? Ahoj, to jsem. A ty jsi Lenka, viď? Nezajdeme do restaurace? Tak co si dáš pití? Nevím, asi neperlivou vodu. Poprosím vás dvakrát neperlivou vodu, díky. No a jakou jsi měla cestu? No, docela dobrý. Ani to nebylo tak daleko, jak jsem si původně myslela. A co vlastně děláš, jestli se můžu zeptat? Pracuji v marketingovém oddělení jedné firmy. A ty? Já pomáhám takové organizaci na příspěvky pro děti. Teda, to zní zajímavě. Co přesně tam děláš? Všechno a nic. Mám děti hrozně rád. Taky bych chtěl už jedno. Svoje. No a ty bydlíš tady někde poblíž? Ano, hned ve vedlejší ulici. S mojí matkou. Vážně? S matkou? Co bych tvých hledek neřekla? Máme s maminkou velmi blízký vztah. A jelikož jsem nepotkal zatím tu pravou, tak sdílím svůj život alespoň s ní. Ráda by tě poznala. A to jako vážně? Co si děláš srandu? Teď jsme na první schůzce. Tak na to nemám. Promiň, já to nemyslela zle, ale... Ne, to já si chci omluvit tobě. Zachovala jsem se blbě. Bude mi ctí poznat tvojí maminku. A kdy jste se vlastně seznámili? No, pověz to. Ne, internet. Taková seznamka.
Aha. To za nás nebylo, my jsme měli diskotéky a čaje. Bylo takový. Za vás nebylo víc věcí? No nebylo, no, ale zase to bylo hezký. Leničko, můžu vám tak říkat? Jo. Čiže. Jo, podíváme se na Rudolfka. Tady Rudolfka se přivezla z porodnice. Tady už jsme doma. A podívej, tady spinka. To byl takový spací. Veď, Rudolfku? Nemusíš ukázat úplně všechno. Ale něco ukážu. A tady, podívej, tady se koupe. Tady je jeho oblíbená hračka s balonkem. No a tohle je náš mimozemšťan, to pořád nosil, viď? Asi do 5 let. Tak lítal s brejličkama. Leničku, já ti zatím naleju, ano? Děkuji, to bylo. Začala tykat, nevadí ti to? Ne. Jsi taková milá, příjemná. Já nebude vám vadit, když se společně vyfotíme. Tak se vyfotíme, chcete rodinku na to. Není problém. Jo? Určitě. Tak jo. Tady do toho, jo? Aha. Tak děkuju. Tak ahoj. Tak jsem tady. Čau. Vy jste splněná. Naši kulka. Jdem slavit. Ještě musím napít. To náročný. Se nedivím. Co maminka? Pane hrabě, tak co? Nebylo by lepší začít se seznamovat normálně? Už mě ta hra na maminku nebaví. A přijít tak o veškerou legraci? No, maminka, no. Schánějí vás prosím na podpis té smlouvy s další nadací. Jistě, zavolám jim a domluvím se s nima. Co je? No nic, jdeme slavit. Na sásku. Na sásku. Na jody!